Scházíme se spolu dnes přesně po 300. A toto setkání je navíc speciální. Je speciální proto, že soutěžící nemuseli podstoupit obvyklou cestu vedoucí přes známé telefonní číslo 906 500 900, ale byli vybíráni podle jiného klíče. Všichni, kteří jsou dnes ve studiu, se narodili v říjnu. Navíc jsou na světě 300 měsíců, a tedy je jim přesně 25 let. Ze 130 pozvaných jsem tady na začátku vylosoval 10 nejšťastnějších a ti budou hrát zcela běžnou hru o obvyklé finanční částky. Z těch, kteří to štěstí neměli, vylosuji na konci jednoho, který může po zodpovězení jedné otázky získat mimořádnou prémii 10 000 korun. Budu rád, když se nám i dnes podaří vytvořit atmosféru, která přispěje ke skvělým hráčským výkonům. A nyní mi zbývá už jen představit soutěžící, kteří se o to v dnešním jubilejním dílu pokusí. Andrea Cingrošová, Dobřany. Leona Křikavová, Brno. Michal Spilka, Třebí. David Haralík, Praha. Martin Zdražil, Vidnava. Roman Sadílek, Mrač. Petr Babka, Jevíčko. Tomáš Tandler, Kutná Hora. Martin Bajza, Hrušovany u Brna. Lucie Miklová, Kostelní Radoun. Protože jsem řekl, že bude vše tak jako obvykle, musím to samozřejmě i splnit. Na řadě je tedy rozstřel a pochopitelně i známý soutěžní úkol. Seřaďte následně události dopravního přestupku. Za A zastavovací terč, za B placení pokuty, za C odjezd, za D přestupek. Podíváme se na správnou odpověď. Přestupek, zastavovací terč, placení pokuty, odjezd. Správně odpověděli. A vítězem se stala Lucie Miklová. Slečna Lucie Miklová. Tedy jste slečna, předpokládám? Ano. Jste, dobře. Kostelní Radoun uvádíte. Vy jste ho tam tedy přijela. A kde to tak asi může být? 12 kilometrů od Jindřichova Hradce. Takže jižní Čechy. Rybníky tam musíte mít všude. Ano. To je krásný kraj ovšem. Jste na něj patřičně pyšná. Tak já už tam 6 let teď nejsem, tak... Aha. Ale ráda tam teda jezdím za rodičima. Vypadá, jste ho tam teď utekla teda. Za rodičima tam jezdím ráda. Aha. Zájmy jste nějaké uvedla? Sport, aerobik, hudba, četba? Co tak ráda čtete? No, tak tu romantiku. Romantiku, aha. Takže jste romantická duše. Ano. Přesto jste si přišla pro peníze nějaké. No. I romantikovi se hodí. Ano, určitě. Z české hudby Olympik tady uvádíte, to je úžasné. To je, jsem tak poslouchal i já ve vašem věku, dokonce ještě dřív. To je věčná kapela. A dobrá. Cestování, jela byste na Moravu? Byla jsem tam teď na dovolený, tak ještě živý vzpomínky v Mohelnici, u Olomouce. No a v publiku tady máte kamarádku Markétu. Dobrý den. Dobrý den, kamarádko Markéto. Budete držet palce, jako to všichni tady dělají před vámi. Samozřejmě. Co byste dělala jiného? No a teď se tedy budu věnovat tady slečně Miklové. Protože je to 300. díl speciální, jak se dají očekávat nějaké speciální, velmi legrační otázky. K pravidlům nic nechcete náhodou? Ne. Nemusíte. Podíváme se na první speciální otázku za 1000 korun. Trpí-li někdo podvýživou, těžko přibere na váze, budeme-li ho denně krmit kaší s přívlastkem? Za A bramborová, za B krupicová, za C hrachová, za D vtipná. Ta vtipná bude asi nejvtipnější, tak vtipná. Vtipná tedy, Dčko chcete, dejme Dčko. Máte 1000 korun, protože jste odpověděla správně.
druhá otázka za 2000. O člověku, jehož finanční situace není zdaleka růžová, můžeme také říci, že je chudý jako za A neopatrný křeček, za B pokusný králík, za C kancelářská krysa, za D kostelní myš. Tak kancelářská krysa se říká asi někomu jinému. Zase Dčko, kostelní myš. Zase Dčko, Dejme Dčko. Zažila jste to někdy sama, něco takového, takový stav? No je. Takže jste věděla, o čem mluvíte, odpověděla jste správně totiž. Třetí otázka za 3000 korun. Senzační zpráva, odhalená zpravidla šikovným novinářem, se slengově nazývá za A solo kapr, za B duo karas, za C trio štika, za D kvartetolín. Tak určitě za A. Určitě solo kapr. Za A. Dejme Ačko. No, je to článek senzačního obsahu otištěný v jedněch novinách. Máte 3000. Podíváme se na otázku za 5000 korun. Co čichá postava v pohádce Tři zlaté vlasy děda Vševěda? Za A rybinu, za B myšinu, za C kočičinu, za D člověčinu. Tak čichám člověčinu. Tak... Čicháte opravdu? Já ne, teda. To si nevšiml. Ta postava v té pohádce. Takže člověčinu zadá. Dejme Dčko. Čichám člověči, u koho to tu ženu máš? Máte 5000. No a první záchytný od to patrně víte, co to znamená, když odpovíte správně, už po tu částku nepřijdete. Co musel podpírat podle řeckých mýtů obr Atlas? Za A boha Dia, za B nebeskou klenbu, za C horu Olymp, a nebo za D knihovnu? Bčko, nebeskou klenbu. Bčko, nebeskou klenbu, takže horu Olymp třeba nemohl, no, no to. Tak mohl podpírat cokoliv teda, no. No. Bych řekla nebeskou klenbu. Nebeskou klenbu chcete? Chcete Bčko? Ano. Dejme Bčko. Byl to jeden z titánů, účastník vzpoury proti bohům, za kterou byl tímto způsobem potrestán. Ono to nebylo nic teda mimořádně zajímavého, že on tam tak stál a držel. No. A tu nebeskou klenbu držel, máte 10 000. To je krásný, jaký sportovní duch tady panuje, ti všichni neuspěli, nebyli vybráni. A takovým způsobem, no oni čekají na těch 10 000, totiž tím je to zdůvodnitelné, to jo. Nebo ne? To. Ano, jo, ano. Byly tady, nebyly úplně jasné reakce, ale zaznělo hlavně první ano. No nic, já to slyšel. Podíváme se na 6. otázku za 20 000. Titulem Skokan roku se v České republice nejspíše může pyšnit za A zpěvák, za B atlet, za C řidička, anebo za D parašutista. Tak s Skokanem roku by mohl být i atlet. I ten parašutista. U řidičky by to bylo docela špatný, ale jednou za rok se pyšní Skokanem roku zpěvák za A. Myslíte, že se pyšní? No, já myslím, že jo. A myslíte, že je to zpěvák tedy? Ano, za A. Ačko chcete? Ano. Dejme Ačko. Je to o tom, že udělali největší skok dopředu v pořadí ankety Český Slavík. Jde o zpěváka, vy máte 20 000.
máme tady otázku za 40 tisíc. Nechcete se na ní podívat? No. Můžeme. Můžeme, dobře, jsem s ní. Kterému ostrovu ve Středozemním moři se říká ostrov rytíř? Za A Korsice, za B Maltě, za C Krétě, anebo za D Sardinii? Nevím, na 100%, tak můžu poprosit. Že by přišla chvíle nápověd? Publikum. Publikum teda. No. Dobře. Já publiku zopakuju otázku a oni samozřejmě si každý vezme své hlasovací zařízení, už to dělají, takže je to v pořádku. Tak, kterému ostrovu ve Středozemním moři se říká ostrov rytířů? Za A Korsice, za B Maltě, za C Krétě, za D Sardinii. Hlasujeme teď. No. Tak co si z tohohle vyberete, nevím. Já to zopakuji tedy. 19% Kréta, 20% Korsika, 25% Sardinie, 36% Malta. To nebylo moc přesvědčivé. Už se stydí, já se dívám kolem, všichni se stydí, že to nebylo přesně. Máte ještě dvě nápovědy? Tak. Zkusíme ještě 50 na 50. 50 na 50, dejme tuto nápovědu. Malta a Sardinie. Malta získala 630, Sardinie 25. To jsou ty dvě s největším počtem procent. Teďko risknu Bčko. Bčko Maltu. Říkáte, že je to risk. Nechcete třeba Sardinii zkusit? Nemám co ztratit teď, tak. Nápovědu nechcete, třeba tu poslední. Myslím, že ne. Ne. Bčko tedy. Bčko. Dejme Bčko. Říká se mu ostrov rytířů, tomu ostrovu, protože od roku 1530 do roku 1789 byl ostrov lénem rytířů. Johanit. No, Johanit, Sardiny, Johanit. Ono se jim ještě nějak říkalo, ne? Kromě Johanite. Říkalo se jim Maltézští rytíři, z toho je odvozena Malta, máte 40 tisíc. Všechno dobře dopadlo. Jste tady pořád. Jednu nápovědu jste ušetřila. Máte 40 tisíc. To jsou poměrně samé dobré zprávy. Uvidíme, jestli pro vás dobrou zprávou bude i otázka 8 za 80 tisíc. Co znamená písmeno E ve jménu? Budu číst tak, jak se píše. E.T. mimozemšťana ve stejnojmenném Spielbergově filmu. Za A. Ekologický. Za B extra, za C exotický, za D efektivní. To se netuším teda. Netuším. Oh. Viděla jste ten film? Viděla, no. Viděla. Tak exotický bych neřekla, efektivní taky ne. Že já bych neřekla nic, no. No zatím si můžete říkat, co chcete, že jo? Je důležité, co potom budete chtít udělat na samý závěr toho uvažování. Můžete si nechat 40 tisíc. Ty máte v této chvíli.
můžete využít nápovědu poslední, někomu zavolat, třeba to bude vědět. Nebo to risknout zase. Nebo to můžete zkusit, risknout. A tak zavoláme. Zavoláme. Komu tak? Zavoláme panu Jindřichovi Mošna. Jindřich Mošna? Ano. Jindřich Mošna. To už je dávno mrtvý, ne? To byl herec, ne, tak to je něco, jo, tak. Takže Jindřichu Mošnovi, živému, ano. Chcete volat. Dobře, ano. Zavoláme panu Jindřichu Mošnovi. Ano, prosím. Dobrý den, to je pan Jindřich Mošna? Ano, ano. Tady je Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionáře. Dobrý den. Třístý speciální díl, dobrý den. Kdy pak jste naposledy mluvil se slečnou Miklovou? Naposledy tento víkend. Tento víkend? Představte si, že my na vás budeme tak hodní, že vám umožníme, abyste si s ní promluvili ještě jednou. To jsme, co? To? Nic. Oněměl jste? No. Oněměl. Jde, ona vás poprosí samozřejmě za chviličku o pomoc, nebo lépe řečeno vám řekne jednu takovou otázečku. Ano. Jde o 80 tisíc korun, no, abyste věděl, o co se jedná. Vy jste poslední nápověda, kterou slečna Miklová má. Teď jsem vám to řekl všechno, co jsem mohl. No a slečno, máte na to 30 vteřin ještě, to je potřeba říct. To je důležité. Slečno Miklová, jste připravena? Ano. Můžete začít teď. Jindro, ano, co znamená písmeno E ve jménu E.T. mimozemšťaná ve stejnojmenném Spielbergově filmu? Za A ekologický, za B extra, za C exotický, za D efektivní. Písmeno E v E.T. mimozemšťaná. Ekologický, extra, exotický, efektivní. Ježíš, kolik to se si vydala špatně. 3 sekundy. Nechám ho na tobě. Bezva. Tomu se říká zbavit se odpovědnosti. Když jsi se to řešil mytím rukou třeba taky. Mě na to upozorňoval, no. Už je to tady. Nechal tak to na vás, to znamená, že vám věří asi. Uh-huh. To zase je dobrá zpráva. Já mu to v práci. Je to... Mi to doplatí ten zbytek asi teda potom. Tak já bych dala asi teda... Já. Nemusíte dávat nic, měli jste na těch 40 tisíc. Já vím, že to láká. Tak dobře, je to láká. Mě vždycky potěšilo. Ale tak kouda nějaký... Mám skončit. A budu mít 10, to je jedno. Dejte Ačko. Ačko ekologický. Mám to udělat. Udělejte, už jsem rozhodnuta. Já až řeknu teď, tak už to nepůjde vzít zpátky. Mám označit Ačko ekologický, trváte na tom? Ano. Označme Ačko. Zkrátka jsou dvě slova. To ty. To znamená... překladu do češtiny. Pozemský. Suchozemský. No a... teď vám řeknu naprosto bez obalu, tvrdě, že vám to řeknu až za chvíli. Stále sledujete a tedy jubilejní díl soutěžní hry Chcete být milionáře. V horkém křesle sedí slečna Miklová a naproti ní zase já. A právě mým úkolem je prozradit, jestli poslední odpověď byla správná nebo nesprávná. Šlo o otázku 8 za 80 tisíc, co znamená písmeno E ve jménu E.T.
mimozemštěna ve stejnojmenném Spielbergově filmu. Možnosti ekologický, extra exotický, efektivní byly. No a slečna Niklová, které jí přítel na telefonu vůbec nepomohl tentokrát, to zase aspoň se snažili většinou, ten to hodil všechno na vás, si zvolila možnost ekologický. Takže tedy ten pozemský nebo suchozemský, znamená tedy v originále se to řekne terrestrial, a to první slovo znamená, že není jaksi pozemský. A to správné slovo je extra. Zazněl takový ten poměrně nelibý zvuk, nebo soustava zvuků, které vám chtěli naznačit, že máte 10 000. Já vám víc nedám. Jste spokojená? Ano. Přítelkyně, co tomu říká? Jo, perfektní. Ojo, dobrý 10 000, že? Tak, nebudete chudá jako kostelní, když tady máte 10 000. Mějte se krásně. Naschledanou. Devět lidí, narozených před 300 měsíci, sedí ještě u rozstřelových stolečků a čekají na možnost tohle místo změnit a sednout si do křesla s vysokou teplotou. Vše, jako vždy, vyřeší soutěžní úkol. Seřaďte oděvy označené písmeny značícími velikost od nejmenšího. Za A M, za B XL, za C S, za D L. Správná odpověď. S, M, L, XL. Správně odpověděli. A vítězem se stal Michal Spilka. Pan Michal Spilka přijel z Třebíče. Tam vám teď dali mezi nejvýznamnější památky to židovské město. Židovské město. Chodíváte tam někdy? No, tam moc ne. A proč ne? Když je to tam takové pěkné? No, tam se většina lidí spíš bojí chodit. Co se tam děje? No, to nás zajímá. To, to právě nikdo neví. Aha. Dobře, tak vidím, že se to od vás nedozvíme, ale to byla opravdu diplomatická odpověď. Jste ženatý, máte jednoho syna, jste podnikatel. V čem podnikáte, jestli to není nějaký legální živnost? Jako tak všechno. Všechno. Práce, pitlík. Práce tak. Všeho druhu, tak. Zájmy sport, hrajete hokejbal? Ano, machrs. Nemlátí to nikoho hokejkou? Ne. Dobře. Posloucháte hip-hop? Tak já spíš nevím, jako co poslouchám, ty názvy těch skupin, nebo vlastně to zařazení těch skupin je úplně, takže... Není to vůbec důležité, hlavně jestli je to pěkné nebo špatné, že? No a máte tady taky v publiku svůj doprovod, kamarádku Ilonu. Dobrý den. Dobrý den. No prosím, to je pěkné. Vždycky zatím jsou v publiku samé ženy, to se mi na to dobře dívá, totiž to je dobře. No. Pravidlům chcete něco? Ne. Nechcete? První otázku si položíme. Za 1 000 korun. Kdo se snaží někoho vypudit z dobrého místa, chce ho odtud? Za A. vyčíškovat. Za B. vysíkorkovat. Za C. vykosovat. A nebo za D. vystrnadit. No, tak myslím, že Dčko. Dčko chcete, dejme Dčko. Je to tak, máte 1 000 korun. Druhá otázka za 2 000 korun. Znělka soutěže Chcete být milionářem se v úvodu pořadu vyskytuje ve formě. Za A. instrumentální. Za B. repu. Za C. opery. Za D. zpěvu moderátora. Tak Ačko instrumentální. Ačko instrument. I když by se mi to líbilo v tom hip-hopu, třeba. Jo. Ale poznáš, poznáš se Ačko. Jak by to bylo v hip-hopu, zkusit? No, radši ne. Chcete Ačko? Ačko. Dejme Ačko. Zpěv moderátora, to je zajímavý nápad. Ještě, že to tak nebylo. Je to správně, máte 2 000. Otázka za 3 000 korun.
při návštěvě bytu starého mládence můžeme většinou jen konstatovat, že tu chybí ženská, za A noha, za B ruka, za C hlava, za D stopa. Tak z hororu úplně nějaké. No. Bčko ruka. Bčko ruka. Dejme Bčko. Odpověděl jste zase správně, máte 3000. Čtvrtá otázka za 5000. Která věta je napsána pravopisně správně? Za A. Ženy jedli gyros. Za B. Muži jedli gyros. Nevím, jak to jinak přečíst, aby to bylo. Za C. Děti jedli gyros. Za D. Všichni jedli gyros. Jo. Gyros je s prdým. Děti. No, Cčko. Cčko. Ano. Děti jedli gyros. Ano. Cčko chcete? Dejme Cčko. Gyros je řecký masitý pokrm. Abyste odpověděl správně, máte 5000. No je tady první záchytný bod, otázka za 10 000. Multiinstrumentalista Jiří Stivín obvykle nosí na své hlavě za A turban, za B šátek, za C kšiltovku, nebo za D fez. Turban určitě ne, šátek taky, nebo má takovou tu bekovku, jo. To tady ale není napsáno. Je to s kšiltem, takže fez. Nevím, co je to fez, ale dám Cčko, kšiltovku. Co víš právě ten fez nosí? No právě. Fez. Nosili Turci, ne? Fez. Ne. Cčko kšiltovka. Cčko kšiltovku. Dejme Cčko. Šátek uvázaný na piráta je ozdobou houslisty Pavla Šporcla. Jiří Stivý nosí opravdu kšiltovku, máte 10 000. Tak už to vypadalo, že sáhnete po nějaké nápovědi, vy jste po ní nesáhl, dobře jste udělal. No a tak můžete soutěžit dál. Teď už můžu domů hlavně. No ale přece jenom 10 000, to je taková ta částka, kterou si odnes, no, nepotěší, ale nenatchne, že? Pojďte se zkusit natchnout. Otázka za 20 000. Mezi historické země koruny české nikdy nepatřily za A Čechy, za B Morava, za C Slezsko, za D Anatolie. Dčko. Dčko Anatolij. Určitě? Nevím to určitě, nevím, co to znamená. Dčko. Dčko. Země koruny české byl historický útvar, který trval do roku 1918. Anatolie. To nepopletu, ale myslím, že ne. Leží v Turecku, kde si. Odpověděl jste správně, máte 20 000. Otázka 7 za 40 000 korun. Který z členských států Evropské unie dosud nezavedl měnu euro? Za A Lucembursko, za B Švédsko, za C Finsko, anebo za D Nizozemsko? Lucembursko, Švédsko, Finsko, Nizozemsko. Já poprosím diváky.
Diváky prosíte, diváci už si berou svá hlasovací zařízení a já jim přečtu otázku znovu. Který z členských států Evropské unie dosud nezavedl měnu euro? Za A Lucembursko, za B Švédsko, za C Finsko nebo za D Nizozemsko? Hlasujeme teď. To dopadlo v podstatě jako přes kopírák málem, jako to, co se stalo před chvílí. 18% Finsko, 21% Lucembursko, 24% Nizozemsko a 37% Švédsko. To se liší jenom v drobnostech. Favorit je Bčko. Co to vyplejtat všechno na jednu otázku? Ale jo, dám 50 na 50 ještě. Dejme 50 na 50. Švédsko, Nizozemsko, to Bčko, je úplně, Švédsko. Se to opakuje. Historie se opakuje. Bčko, ty dvě země, které získaly nejvíc, tam zůstaly. Označte B. Chcete Bčko? Dejme Bčko. Euro není ani ve Velké Británii a Dánsku. Letos v té zemi, o kterou se jedná, proběhlo referendum o zavedení eura a občané opět hlasovali proti. A je to Švédsko, máte 40 tisíc. Nápovědu jste ušetřil, zatím všechno probíhá tak jako v předchozí hlavní hře. Zkuste to zvrátit. Osmá otázka za 80 tisíc. Který z těchto dní slavíme jako státní svátek? Za A 5. květen, za B 7. červenec, za C 17. listopad, za D 9. květen. Červenec a nebo 9. květen. Pátý květen ne, 17. listopad, to je revoluce sametová, to myslím není státní svátek. 9. květen osvobození, 7. červenec, tak to je buď příchod Cyrila Metoděje nebo odchod Jana Husa. Řečeno oklikou. Poslední nápovědu. Mám ještě. Máte i tam, tam vidím sluchátko. Já zkusím zavolat otci. Otci? Milan Spilka. Milan Spilka, to je dobře. Chcete to? My to uděláme, voláme panu Spilkovi. Dobrý den, tady Vladimír Čech, soutěžní hra, chcete být milionářem? Dobrý den. Máte syna? Ano. Já mám zásadní otázka. Tři dokonce, aha. A byl jste zvyklým pomáhat v životě? No tak snažím se podle svých možností. Teď jednu takovou možnost máte, nebo za chviličku dostanete. Máte na to dohromady potom 30 vteřin. Na to, abyste ji využil. Není to mnoho času, ale můžete to stihnout. Jedná se o vašeho syna Michala. Ano. Jste připraven mu pomoci? Ano, jsem připraven. Dobře. Tak. Podle svých možností. No, samozřejmě, tak. Pane Spilko, mladší, můžete začít teď. Ahoj. Ahoj. Který z těchto dní slavíme jako státní svátek? 5. květen, 7. červenec, 17. listopad a nebo 9. květen? 17. listopad. Určitě. Slavíme 8. květen, 5. květen je významný den a ten druhý, 3. 7. červenec.
5. šestý červenec je. To je státní svátek. Ano. Takže... Jestli to tatínek popletl nějak, tak 10 000 z toho kouká. Ale určitě my v červenci tak jezdíme na vodu. Tam jsou 2 dny volný. 6. 7. července státní svátek. Bčko. 7. červenec. Bčko 7. červenec. Můžete si nechat 40 000, tak to no, vás nechci navádět, že? A 80. víc, že? No to je víc, to je pravda. Jste hodil spíš těch 80, než těch 40. Tak je získejte. Bčko 7. červenec. Bčko 7. červenec, to je vaše rozhodnutí. Ano. Chcete, abych označil Bčko? Ano. Dejme Bčko 7. červenec. Ten státní svátek nese takový název. Den boje za svobodu a demokracii. Je to 17. listopad. No, tak 10 000 zase. Jako před chvílí. Já bych bral těch 40. Jo. 40, myslíte? A nejde to, podívejte se, najednou to nejde oddělit normálně. Já vám můžu dát jenom tento pas. Nic víc pro vás udělat nemůžu. To je pro vás. Mějte se krásně, pozdravujte tatínka. Mám radě. Samozřejmě, jak vysoká výhra tady ještě padne, ale že uvidíme ještě jednu hlavní hru, to jim určitě. O finalistovi rozhodne soutěžní úkol. Seřaďte následující slabiky tak, abychom dostali ženské křestní jméno. Za A Ři, za B K, za C T, za D Na. A přesně takhle vypadá správná odpověď. Ka, te, tři, na. Správně odpověděli. A vítězem se stal Tomáš Tandler. Pan Tomáš Tandler je z Kutné Hory. Nejste koudelníkův syn? Každý mi to říká, ale ne. Ne, dobře. To žádná originální otázka to nebyla, ale nic jiného mě nenapadlo. Informační technik, zájmy sport, cestování, oblíbená barva modrá. Nerad myjete nádobí. Je to tak? 100%. Já se můžu na to zeptat, jestli je to pravda. Je tady totiž vaše manželka Markéta. Dobrý večer, pravda? Je to tak. Dobrý večer, no vidíte. Takže třeba za to, co ale tady váš manžel vyhraje, si koupíte nějakou úžasnou myčku na nádobí a tenhle problém odpadne. No, bylo by to fajn. Tak, první otázka je tady připravená za 1 000 korun, tak se na ní podíváme. Označení bez ocasí správně používáme pro za A skupinu kastrátů, za B sfušované draky, za C výstavní psi, za D řád obojživelníků. Já doufám teda... Já myslím, že to je
Doufám, že to nebude propadák, ale myslím si, že to je za D. Třeba to bojí živelníků. Mám označit Dčko? No, zkuste to. Dejme Dčko. Vy jste si nevěřil, nevěřil jste vlastní síly, ale máte 1000 korun, je to správně. Druhá otázka za 2000 korun. Co mívají lidé na tvářích, když se zastydí? Za A modřenec, za B ruměnec, za C červenec, za D růženec. Když se někdo zastydí, tak se začervená, tak to bude, počítám. Já jsem fakt úplně asi. Klidně si to rozmysli. Já bych si tipnul teda za C, když se začervenám, tak Cčko, ale... No v případě, že si nejste jistý, máte tady 3 nápovědy. To je... Tak sedět vedle, tak to je jasný, ale sedět tady... Já dám diváky, sice to bude asi to, ale... No to proč? Co je na tom? Diváci už vám hoří touhou pomoci, já jim zopakuju otázku. Co mívají lidé na tvářích, když se zastydí? Za A modřenec, za B ruměnec, za C červenec, nebo za D růženec? Hlasujeme teď. Tak tentokrát jsou výsledky přesvědčivé. Modřenec dokonce nedostal ani hlas. Ruměnec to vyhrál na celé čáře s 80%, ostatní možnosti po 10. Až jsem jedině někdo to neslyšel, ale budu věřit za B. Za B ruměnec, chcete dát, dejme Bčko. Je to správně, představte si, máte to. Třetí otázka za 3000 korun. Má-li významnou zásluhu na úspěchu mužstva jeden hráč, řekneme o něm, že měl na vítězství za A psí podíl, za B lví podíl, za C býčí podíl, anebo za D medvědí podíl. Já bych si typnul, říkám, to se typnul. To se tady tak dělá, báv, to je vlastně přijde. Tak někdo si je jistý od začátku až skoro do konce. Tak ještě 2 nápovědy tam zbyly, kdyby třeba jste chtěl. No to horké křeslo dělá s lidmi divy. Já bych zkusil 50 na 50, ale... Dejme 50 na 50. Lví anebo medvědí podíl? Tak asi za B. Tak Bčko. Bčko chcete? Mm. Mám označit Bčko? Dejme Bčko. Je to lví podíl, má 3000. Ale to je takový spíše knižní výraz, trochu archeický, ale je to tak. Čtvrtá otázka za 5000. Kde koupil strejček Nimra Šimla v písni Sluníčko, sluníčko, popojdi maličko? Za A v Kadani, za B v Mimoni, za C v Libáni, anebo za D v Chocni? Tak tentokrát je to za A, 100%. Za A? Určitě. Dejme Ačko tedy. Elce Pelce, strýček Nimra koupil Šimla v Kadani, máte 5000. Otázka pátá za 10 000. Uchazečka o dobré umístění v soutěži o Miss České republiky by měla šanci na úspěch, disponovala-li by mírami za A 60, 90, 60, za B 60, 60, 90. Za C 90, 90, 60. Za D 90, 60, 90. Tentokrát je to za D možnost. Za D. Jste si úplně jistý? Jsem. Dejme Dčko. Máte 10 000, o které vás už můžeme připravit.
nezískáte, ale ani méně. 10 000, to jste si vydobil, aspoň jste nevybočil z řady, získal jste úplně stejně jako všichni ostatní. Loučím se i s vaší manželkou, ale s vámi tady v sále se ještě neloučím, protože za chviličku se bude losovat. Teď ovšem vám odevzdám tento šek. Jak jsem na začátku slíbil, čeká nás v této chvíli losování. Jeden z těch, kdo se nedostali k rozstřelovým stolečkům, bude mít teď šanci vyhrát 10 000 korun v hotovosti. Bude-li vylosován, musí ovšem ještě odpovědět na jednu vědomostní otázku. Teď už mi tedy nezbývá, než abych spustil losovací zařízení. Vidíte, že běží na obrazovce jména, běží zatím pomalu, až zmáčknu tento puntík, rozběhnou se rychle. Tak, to se stalo, teď se otočím zády, aby byla zaručena naprostá regulérnost a já jsem nic neviděl. Chvíle napětí. Teď. Milan Daněk z Vlašimi. Tak, Milan Daněk už se blíží. Gratuluji vám, ale ještě nemáte vyhráno. Jak jsem říkal, musíte ještě odpovědět na jednu otázku, musíte na ní odpovědět co nejrychleji a bez nějakého velkého váhání. Tak, otázka je taková. Kolik let bude člověku, který bude na světě přesně 600 měsíců? 50. 50, výborně, odpověděl jste správně. Získal jste 10 000, které přináší asistentka Michaela. Děkuji vám. Je to přesně 10 000 ve 100 korunách, takže vám gratuluju. Užijte si výhru, jak nejlépe umíte. Naschledanou. Tak jsme tedy u konce. Věřím, že vás dnešní jubilejní díl potěšil. Ještě mi zbývá zmínit telefonní číslo 906 500 900 a internetovou adresu www.1.7.cz. A protože jsem tady už naposledy, chci vám poděkovat za to, že jste to se mnou vydrželi. Tomuto pořadu přeji hodně štěstí. Mějte se moc a moc krásně. Naschledanou.